Dobré ráno. Minulý týden, když jsem začínal kázání, tak jsme si tady udělali takovou anketu, kdo spadá do kategorie fanoušků, kritiků či víc skeptiků. To někteří na mě teďka koukáte velmi skepticky. Nebojte se nic, mně se to ale zalíbilo a tak bych chtěl i dnešní kázání začít takovou anketou. A trošku se odkážu na to, co říkal Rosťa, mluvil tady o Božím slově, už já jsem se ptal v tom úvodu a pozvání na Markovo drama, jak jste na tom s písmem. Pár z vás se přihlásilo, že zápasí s písmem, s četbou. A hodně z vás se nepřihlásilo. A teď si ukážeme, jaká je realita. Mám tady pro vás takový kvíz. Budou tam vždycky nějaké citáty. A vaším úkolem bude přihlásit se, pokud si myslíte, že je to z písma. A nebo se nehlásit, pokud myslíte, že to není z písma. Úplně jednoduché zadání. Můžeme jít na to? Blázen si myslí, že je moudrý, ale moudrý člověk ví, že je blázen. Tak, kdo si myslí, že tohle se nachází v Bibli? Zvedněte ruku. Pan ředitel, dobré. Ne, nebudu jmenovat. On jediný má víru na to. Ne. Dobře jste vyčkali, to je Shakespeare. Ale podobá se to, že jo, nějakým veršům z přísloví o moudrosti. Pojďme dál. V oněch dnech byli na zemi obři. Jo, není to náhodou nějaká pasáž z Pána prstenu? Nebo nějaké jiné fantasy knížky? Pojďme si ukázat odpověď. Máte pravdu, Genesis 4:6, výborně. Skutečně tehdy byli na zemi obři, bájní mužové. Popojedeme. Kdo víno má a nepije, kdo hrozny má a nejí je, kdo ženu má a nelíbá, kdo zábavě se vyhýbá, na toho vemte bič a hůl, to není člověk, to je vůl. Tak nachází se před námi prastará moudrost palestinské pouště? Či ne? Tak většina z vás soudí, že ne. Máte úplnou pravdu, toto řekl Jan Werich. A myslím, že by se to mělo tesat. Aspoň do tvarohu, jak sám taky říkal Werich. Dobře, další. Peníze jsou příčinou všeho zla. A? Co? Nachytal se... Někdo už správně prozrazuje, dobře, nenechali jste se nachytat? Ve skutečnosti v písmu najdeme něco podobného, ale zásadní rozdíl. Láska k penězům je kořenem všeho zla a v honbě za nimi mnozí zbloudili. Samo o sobě peníze nejsou zlé, ale kdo miluje peníze, kdo je miluje především ve svém životě, ten sejde z cesty víry. Naprostou jistotou. Dobrá, dáme si poslední. Pro naše kázání nejpodstatnější. Bůh pomáhá těm, kteří si pomůžou sami. Tak nikdo z vás se nehlásí, máte úplnou pravdu. Tady ta moudrost se v písmu nenachází. Je od Ezopa, kdy v jedné on má několik bajek, kde se různé postavy tak modlí k Diovi a k různým dalším, těm řeckým bohům, prosí o nějakou záchranu, říká v jedné bajce, tak prosí ty bohy, aby zachránil jednomu obchodníkovi jeho, jak se tomu říká, čím se převáželo tehda. No jasně zboží, ale tu jeho, ty bogo. To nebyly automobily, že? Takže, cože? Měl vlastně vozejk, ano, výborně. Ach, ta čeština. Pomohli jeho vozejk, to se mu ulomilo kolo a on se tam jako modlí a takhle se tam jako přijde Herkules, který s bohy měl vždycky problém, ten mu tam přizvedne a to kolo mu tam vrátí a poselství je nečekej na bohy. Bohové ti nepomůžou. Musíš si poradit sám ve svém životě. A je to... Asi v něčem to zní logicky, že? V
něčem to zní jako velká pravda. Jako přece nemůžete zůstat pasivní. Bůh od nás očekává nějakou aktivitu, měli bychom se snažit a když prostě vykročíme, budeme aktivní, dáme do toho všechno, do všech svých cílů, tak nám Pán Bůh v tom požehná. A je spousta takových věcí, které zní logicky, ale jsou polopravdami. To znamená, že něco na nich je, ale zároveň nás v něčem svádí myšlenkově na cestí. To, v čem je to, myslím, pravdivé, tak je, že Pán Bůh nechce, aby jsme byli jenom tak nějak závislí na druhých lidech, očekávali je, byli nějakými příživníky. Apoštol Pavel píše v 2. Tesalonickým, kdo nechce pracovat, ať nejí. Někteří mezi vámi vedou zahálčivý život, nepracují a pletou se do věcí, do kterých jim nic není. Varuje je, dává jim napomenutí, jsou mnozí mezi vámi, co si jen tak proplouvají životem, nechtějí sáhnout na práci a přitom do všeho se pletou, mluví, chtějí rozhodovat, ale nechtějí se vlastně podílet na díle. A říká, ne, kdo nepracuje, ať nejí. Nebo ne, kdo nepracuje, kdo nechce pracovat. Mohl by, nechce. Tak není, na co potřebuje jídlo, na co potřebuje sílu. Takže v něčem máme v písmu moudrost, která se dotýká toho, že máme být aktivní, máme pracovat a zároveň v tomto výroku cítím určitou dávku cynismu. A už to takového cynismu, který jsem v církvi viděl hodněkrát a který často zakouším sám, který zažívá každý, myslím, který se modlí za nějakou věc, za nějaký problém ve svém životě a najednou nepřichází řešení. Modlí se za své manželství, modlí se za svoje děti, modlí se za práci, za nějaké problémy, možná psychické, možná zdravotní a najednou se to nelepší. Ale přirozeně to pak jako vede tím, hele, nemůžu čekat na záchranu, prostě musím si najít svoji cestu. A vidíme i v písmu spoustu příkladů toho, jak si lidé hledali svoji cestu. Jeden si právě teďka přečteme, je to z Genesis z 16. kapitoly od 1. do 6. verše. Sáraj, žena Abrahamova, mu nerodila. Měla egyptskou otrokyni, která se jmenovala Hagar. Jednou řekla Sáraj Abrahamovi, hle, Hospodin mi nedopřál, abych rodila. Vejdi tedy k mé otrokyni, snad budu mít syna z ní. Abram Sárajine rady uposlechl. Vzala tedy Abramova žena Sáraj svou otrokyni, Hagaru egyptskou, 10 let potom, co Abram usadil v kenánské zemi. A dalej svému muži Abramovi za ženu. I vešel k Hagaře a ona otěhotněla. Když viděla, že je těhotná, přestala si své paní vážit. Tu řekla Sáraj Abramovi. Mé příkoří musíš odčinit. Sama jsem ti dala svoji otrokyni do náruče, ale ona, jakmile uviděla, že je těhotná, přestala si mě vážit. Ať mezi mnou a tebou rozsoudí Hospodin. Abram Sáraj odvětil. Hle, otrokyně je v tvých rukou, nalož s ní, jak uznáš za dobré. Od té doby Sáraj pokořovala tak, že Hagar od ní uprchla. Tak mám před sebou na první pohled velmi depresivní text. Kdo neznáte ten kontext, tak to ani možná nedává moc smysl. Máme tady praotce Abraháma, tady se ještě jmenuje Abram, kterou si Hospodin vyvolil a že z něj vznikne úplně nový národ, nový lid, že s ním uzavře svoji smlouvu a že bude obrovsky požehnán. Hospodin mu zjeví, že bude mít spoustu dětí, jenže je tady určitý háček. Abram sice věří a Hospodinu opustí
svoje rodné údolí, opustí Mezopotámii, vydá se do Palestiny, ale děti pořád nikde. Obzvlášť tragicky to prožívá jeho žena, Sáraj. V době tohoto textu, že jí 76 let, neočekává, že by se jí mohlo narodit dítě, už je po přechodu, se jí přece logicky ani narodit nemůže. Abraham sice ví, že je mu zaslíbeno, že z jeho potomstva vzejdou národy, ale nevidí naději. Sice dostane jasné zaslíbení, že děti mít bude, že se jeho obrovská naděje na potomstvo, na to, že bude mít komu co předat, že se to stane, Hospodin mu to několikrát zjeví, ale zároveň roky ubíhají a pořád nic. Takže se to vezmou do vlastních rukou. Pomůžou si sami. Pomůžou si sami. A Sáraj se rozhodne, že dá svému manželovi svoji otrokyni, aspoň tady bude v rodině dítě, aspoň takhle přes moji otrokyni, aspoň něco, aspoň nějaké dítě, nějaká radost v mém životě. Jenže jak už to tak často bývá, když přicházíme s vlastními řešeními, nedopadne to úplně dobře, způsobí to samozřejmě rozkol. Hagar, sama těhotná, už nechce být v nějakým podřízeném postavení vůči svojí paní. Nicméně Abram se za ní postaví a tak Sáraj to spočítá i z úroky, až vyžene pryč. Víc jsme nečetli, ale ten příběh pokračuje. Ještě mnoho kapitol, kde se ten příběh rozvíjí, protože ta Hagar, otrokyně, není zapomenuta. Narodí se jí syn Izmael. Ona se i po této situaci nakonec vrátí za svojí paní Sáraj, omluví se, dál žije v rodině. Nicméně z toho je problém na vlastně dodnes. Z Izmaele, tak zešly národy, Arabové. A asi víte, jak vypadá situace v Izraeli nyní. A taková nekončící válka, nekončící konflikt mezi Palestinci a Izraelci má kořen tady. Má kořen v tom, že sice bylo zaslíbení, ale nakonec se lidé drželi té rady toho výroku, který byl za mnou. Pomožte si nakonec sami. A on tady Hospodin jedná. Oni si tady pomůžou sami. Hospodin nepošle v tu chvíli potopu, neskoncuje s nimi, řekl, ha, tak vy takhle, tak to konečná. Najdu si někoho jiného. Ne, on s nimi dál pracuje. Sice tady nějakým způsobem hřeší, jdou si po svých cestách. Hospodin na to ale reaguje. Nakonec požehná i Izmaele. Jeho rodina je v nějakém smyslu požehnaná. Ale hlavně naplní svoje slovo. Ale až o nějakých dalších, 14 let později, až když je Sáře 90 a už vůbec neočekává, že by se něco může stát a dostane od Hospodina slovo, že skutečně porodí, tak se tomu směje. Říká, já v 90. Lidé se tehdy sice dožívali vyššího věku, jak svědčí písmo, ale i tak, tohle už bylo opravdu hodně. Já nemůžu porodit. Ale když Hospodin jedná, dějí se zázraky. A myslím, že každý z nás je často v situaci, tak co se mnou bude, co bude s těmi mými problémy. A já jsem bombardován na internetu a všude možně různými motivačními řečníky, kteří mají v zásadě jedno poselství. Dokud ty se nezměníš, nic se nezmění. Udělej krok, máš na to, pojď do toho, makej na sobě. Dři a uvidíš, že se ti bude dařit. A pak miliardu příkladů úspěšných lidí, co se svým životem něco dokázali, co se vybojovali svoje problémy a ten jejich nádherný úspěch. A má to mě vyvolat pocit, tyjo, to zvládnu taky, pojď. Zapřu se, zatnu zuby, budu makat. A věřím, je to důležité, my potřebujeme, když chcete začít nějaký projekt, potřebujete houževnatost, potřebujete odvahu, potřebujete být i soběstačný, to samo o sobě není špatná vlastnost, to je důležitá vlastnost. Věřím, že každý rodič si přeje pro svoje děti, aby v mnoha ohledech byly soběstačné. Nepotřebuje být závislí, byli silní, odvážní a zároveň v duchovní oblasti
Pokud naše soběstačnost má být soběstačnost od Hospodina, tak už to zásadně selhává. Se podívám na jeden příklad, docela slavný. Mám tady obrázky dvou lidí. Jeden z nich je slavný, nebo relativně slavný hollywoodský herec Ethan Suplee, možná ho znáte ze seriálu, jmenuje se Earl. Tipnete si, který z nich to je? Ha, dneska vás opravdu nenachytám. Aspoň některé. Je to ten samý člověk, i ten Suplee, který vážil nějaký 250 kg a získával díky tomu role takových prostě otylých, trošku hloupoučkých chlapů, kteří ale dělají srandu, nebo se dělá sranda na jejich účet. A pak na sobě začal pracovat, až se vypracoval, teď má nějakých, nevím, 110 kilo, samé svaly. A těch obrázků jeho najdete spoustu, jak je tam prostě, jo, obézní a pak ten úžasný úspěch, dřiny, píle a stovek a tisíců hodin v posilovně, úžasný výsledek. Já jsem viděl s ním jeden rozhovor, kde se ho moderátor ptá, Ethane, ty jsi dokázal neuvěřitelnou věc, ukáže mu tu fotku, takhle jsi vypadal a teď se na sebe podívej, vypadáš jak gorila, jde z tebe strach, ty jsi to zvládnul, chlape, ty jsi vzorem pro miliony lidí na celém světě, jde to, když člověk chce, pomůže si, dře, maká, jde to. Jseš na sebe hrdej? Jseš na sebe hrdej, jak jsi to dokázal? Musíš být pyšnej, ne? A ten Ethan tak říká, jako jo, je to jako fajn, ale já když se podívám na sebe do zrcadla, tak jako já nejsem nějak spokojený. Já z pravidla vidím jenom negativa. Kouknu se a vidím na sobě všude možně jizvy, po operacích, protože mu zbylo strašně moc kůže, která se musela odoperovat, jak zhubnul. Vidím, že některé svaly nejsou úplně symetrické, je to furt není ono. Tadyhle ukáže na jeden svůj sval, tady obrovský trapézový sval. Říká, jo, to je s tím jsem relativně spokojený, to mě drží nad vodou, to ten se docela povedl, ale ten zbytek, jako, já když se podívám do zrcadla, tak jsem fakt nešťastný. A ten moderátor se ho ptá, jo, tak co, jak to? Jako, to má asi nějakou příčinu, ne? On říká, no, tak já když jsem byl malej, tak byl mi 5 let, tak jsem byl takový tlouštík malej, nebo ne úplně, že bych byl nějak obézní, ale byl jsem takový silnější dítě a mojim rodičům to strašně vadilo a tak mi to tak jako opakovali a v 5 letech už mi nasadili dietu. Já jsem si do té doby ani neuvědoval, že mám nějaký tělo nebo že nějak vypadám, neměl jsem potřebu se nějak zvlášť koukat do zrcadla, ale tehdy mi nějak došlo, hele, se mnou je v něco nepořádku. A od té doby to je v mojí hlavě, já s tím bojuju, ale nemůžu si nějak pomoct. Když se na sebe podívám, jsem prostě zoufale nespokojený. Sice dřu, jasně, něco jsem asi dokázal, ale vlastně s tím spokojený nejsem. Já když jsem ten rozhovor viděl, tak mě to v něčem úplně zdrtilo. Říkal jsem si, jsi tady pomohl sám, vzorem pro miliony lidí, vzorem jako dři, dokážeš to, pomož si, bude to, ale on sám štěstí nenalezl. I tak, jenom jeden z tisíce v sobě najde dostatečnou disciplínu, aby se sebou něco udělal. A teď tady nechci mluvit primárně o váze, má to být spíš takový jako symbol nějakého problému, který může mít v životě. Možná nějakou závislost, možná nějaký zlozvyk, nebo něco v našem charakteru, co ničí naše vztahy. Možná nějaká pýcha v našem srdci, závist. Pomluvy, nebo nějaký hněv nekontrolovaný, který z nás pořád jde. Jeden z tisíce ze sebou něco udělá a to je ten jeden z tisíce, který se něco udělá, tak je vlastně nespokojený. Tak kde je naděje? A připomínáme to, že my si nemůžeme vystačit sami. A v mnoha věcech si ani nemůžeme pomoct sami. Tady i ten v něčem potřebuje, nebo ne v něčem, ten potřebuje nové srdce. Potřebuje nový pohled sám na sebe. Tedy kdybychom si dokázali ve skutečnosti pomoct sami, Kristus přijít nemusel. Kdybychom si dokázali
pomoct se vším sami. Kdybychom si skutečně dokázali poradit a tady ten život by byl jenom o tom dodržovat správná pravidla a znát ty správné principy a držet se jich. Kdybychom toho byli schopni, na co? Na co oběť Božího syna? My si z pravidla nedokážeme pomoct sami. Potřebujeme pomoc a Hospodin to ví. Hospodin to ví a pomáhá nám. A tak mám velice rád i verš z 2. Korinským, kdy apoštol Pavel, ten má nějaký problém, mluví o tom, že má ve svém tělu osten satanova posla. Nevíme přesně, co to je, jestli je to nějaký hřích, s kterým bojoval, nebo nějaký fyzický problém, který řešil, nebo nějaký vztahový problém. Říká, že ho to sráží. Třikrát jsem kvůli tomu volal k pánu, aby mne toho zbavil, ale on mi řekl, stačí, když máš mou milost. V slabosti se projeví má síla. A potom o verš dál, vždyť právě když jsem slab, jsem silný. V naší slabosti se projevuje a projeví Boží síla. Bůh vidí vaše slabosti a ne vždycky reaguje. Tehdy, když chceme, a přesně takovým tím způsobem a nenabízí přesně to řešení, které my si představujeme. A můžeme být pokušení jít si najednou po svých cestách. Se mnou tady nějaký problém zdravotně, tak zkusím všechno, zkusím, nevím, léčitele, zkusím všechny možný bláznivý způsoby, když je člověk zoufalý, je mu všechno jedno. A přece, Bůh je ten, který pomáhá. Bůh je ten, který vidí. Který ví, co to znamená, když potřebujeme pomoc. Když se narodil Ježíš, byl malé miminko, nepochybně milionkrát potřeboval od rodičů pomoc, musí dokonale rozumět, co to znamená nebýt plně soběstačný, být závislý. Musí dokonale rozumět tomu, že my s mnohými svými problémy a s mnohými svými zápasy si nemůžeme vystačit sami. Potřebujeme sílu od Hospodina. Třeba zvednout ruce a modlit se, pane, přijď, pomoz. A tak jestli už jste někdy v životě podlehli určitému cynismu ve svém životě, nic se neděje. Pamatujte si, Hospodin jedná. Je tady v případě té Sáraj, když už to vůbec nečekala, najednou porodila syna. Přišla radost. A příběh se obrací. V písmu najdeme miliardu věcí, když Izraelci v Egyptě neočekávali, že by je někdo mohl vysvobodit. A přece přes šílené peripetie dosáhli zaslíbené země. Mnozí desítky let zápasili s nějakou závislostí, ale kdo vytrvá, pane, pomoz mi, ten uvidí slávu Boží. Jsme četli. V naší slabosti. Pokud víme, že je to naše slabost a voláme k Hospodinu, uvidíme Boží sílu. Když předkládáme před Hospodina to, co nás tíží, co nás bolí, uvidíme Boží moc a jeho sílu. A někde k tomu potřeba si přiznat, já už na to nemám. Přiznat si, že všichni ty motivační řečníci, sice něco na tom je, někdy se potřebujeme nakopnout a udělat nějaký krok, nečekat jenom sebelítostivě, jenom si nestěžovat a zároveň nikdy nestratit pohled na nebe a na to, že Bůh je tady, je mocný a vysvobozuje.